Vážení diváci, zítra bude 24. prosince, štědrý den roku 2019. My se ale teď v čase posuneme o 100 let zpátky. Československým prezidentem je Tomáš Garrigue Masaryk. Jak on trávil Vánoce? Jak vypadala štědrovečerní tabule? A co tradice? Dodržoval nějaké? Budu se ptát, a to paní Magdalény Elznicové-Mikeskové, ředitelky muzea v Rakovníku, pod které spadá muzeum Tomáše Garrigua Masaryka v Lánech, kde právě natáčíme tento rozhovor. Paní ředitelko, dobrý den a děkuji za pozornost. Dobrý den a my děkujeme, že natáčíte u nás v muzeu. Popište nám, co v muzeu všechno je k vidění. Tak návštěvníci v muzeu se můžou seznámit opravdu s celým životem Tomáše Garrigua Masaryka i s jeho odkazem. Teď se zrovna nalézáme v první části expozice, která mapuje profesorské období Masaryka a jeho rodinu. Zabýváme se třeba i rukopisnými boji. Samozřejmě nechybí období první světové války a založení republiky. No a v dalším patře muzea pak se mohou návštěvníci seznámit s obdobím první republiky a s prezidentským obdobím T.G. Masaryka. A věnujeme se také tomu, jak zacházely různé totalitní režimy s odkazem Tomáše Garrigua Masaryka a s přesahem až do současnosti, takže to všechno mohou zde návštěvníci vidět. A zároveň je tady hodně osobních věcí Tomáše Garrigua Masaryka. Viděla jsem třeba brýle. Několik brýlí. Je tady jeho jezdecký oblek? Ano, co dalšího? Jsou to takové opravdu dotýkané unikáty, které se nám podařilo shromáždit do této doby. Právě ten oblek jezdecký T.G. Masaryka je asi jedním z nejzácnějších sbírek, které máme. Mohu říct, že třeba Národní muzeum má ten bílý a my máme tenhle ten tmavý, takže stejně jako Národní muzeum, i my si ho velice ceníme, toho našeho obleku, ale pak máme další předměty, Masarykův kufr, máme jeho klobouk, různé drobné předměty z jeho psacího stolu a dokonce i jeho dotýkaný nábytek. Kde je hledáte nebo jak k ním přicházíte? Tak je to už velice těžké, protože Masarykovi jako rodina byli velice skromní, příliš toho neschromažďovali a navíc ještě přišlo období druhé světové války, pak období komunismu, kdy přímo jako Masarykův odkaz byl spíš potlačován, takže se toho příliš nedochovalo. Ale nacházíme tyto předměty především u různých lidí, kteří si je schovávali na památku po různé generace. A nebo třeba co se týče nábytku, tak třeba po roce 1948 bohužel bylo spoustu nábytků, který souvisel s obdobím T.G. Masaryka, vyhozeno anebo prodáno za nějaký symbolický poplatek, takže ještě se pořád nachází i u místních obyvatel a podobně, takže se takhle různě pátrá. Takže ještě je šance, že třeba něco nového se objeví. Doufám, že ano, před asi, já nevím, že to už možná 4 roky se dokonce objevilo úžasné plečníkovo křeslo, které se nám teda nepodařilo získat, ale že ještě pořád se dají i takové unikáty objevit. My jsme se dívali, když jsme tady procházeli to muzeum, na ten proutěný nábytek, který je vidět na řadě dobových fotografií z Lán, tak ve velmi dobrém stavu, téměř jako nový, nevím, jestli dneska nějaké proutěný nábytek by vydržel 100 let. Jak ten se vám podařilo získat? Tak ten jsme odkoupili od taky místních obyvatel v Lánech a ti ho dlouhou dobu měli na chodbě a dokonce na tom křesle spal i pejsek, ale stejně se to dochovalo opravdu v velice dobrém stavu a stačilo to jenom nakonzervovat. Když by teď nějaký divák přemýšlel, že se podívá, že se vydá sem do muzea TGM v Lánech, na co dalšího byste ho nalákala? Vy sama bydlíte v Lánech, jste mě pozradila. Tak Lány jsou velice příjemná obec k bydlení a na to, že je to vlastně vesnice, obec, tak je to opravdu co k vidění samozřejmě. K takovým topkám patří zámek Lány se zámeckým parkem, který se dá navštívit v letních měsících. A pak je možné podívat se i do demonstrační obůrky lesní správy, to je taky takový zajímavý zážitek. Máme tady hokejovou síň slávy třeba, taky velice zajímavý počin, muzeum sportovních vozů a další vlastně takovou, dalším objektem, které spravujeme my, je pamětní síň Alice Garrigue Masarykové. Ale ta je v momentální době v rekonstrukci, ale doufáme, že tak do roka a půl se nám ji podaří také otevřít. Je tady také hrob Tomáše Garrigua Masaryka? Ano, takže i k tomu další, je potřeba se podívat. Další unikátní místo, které se vlastně stalo národní kulturní památkou, takže
opravdu návštěva celodenní. Můžeme pozvat jedině. Na začátku jsem to zmiňovala a zítra Vánoce, Štědrý den. Před 100 lety Tomáš Garrigue Masaryk, jak trávil Vánoce, jak vypadaly jeho Vánoce? Tak řekněme třeba, nebo začněme tím, kdy je rád trávil, jestli na Pražském hradě, nebo preferoval Lánský zámek, který je několik desítek metrů odsud. Ano, on preferoval ten Lánský zámek, protože on vůbec preferoval Lány k životu i před Pražským hradem. Na Pražském hradě pobýval většinou tak dvakrát až třikrát týdně a pak bydlel tady a vždy, když i někam cestoval, tak říkal, jedeme domů a myslel tím Lány, takže opravdu to byla jeho taková srdeční záležitost. Proč tomu tak bylo? Měl kladný vztah k přírodě? Já si myslím, že tady měl i větší právě klid. Určitě velkou roli sehrál i ten zámecký park, to, že tady mohli jezdit na koni, Lánská obora, takže opravdu, že asi mnohem blíž k té přírodě a víc klidu než na Pražském hradě, takže i větší možná taková skromnost té domácnosti, ne taková pompéznost, takže to mu asi vyhovovalo. Jak tedy vypadal Štědrý den Tomáše Garrigue Masaryka? Tak on vždy pozval rodinu a blízké přátele. Nebylo to nic velikářského, pompézního, opravdu to slavili v takovém rodinném kruhu. Většinou přijeli děti, Jan Masaryk, Alice Masaryková, Olga Masaryková Reviliodová i s manželem a se svými vnuky. Často tady pobývala i Míla Slavíčková s vnučkami T.G. Masaryka, s Aničkou a s Herbertou. A pak často přijížděli třeba i manželé Benešovi. To byly taky velice častými hosty o Vánocích. Ale jinak se ten okruh příliš nerozrůstal. Co se týče oslavy těch Vánoc, tak to víme hlavně ze vzpomínek zaměstnanců Lánského zámku. Tak nelišilo se ta oslava vlastně od klasické oslavy rodin v té době. Měli štědrovečerní večeři, která obsahovala rybí polévku, smaženého kapra, moučník, někdy byla třeba i smažená štika. V hudebním salonu byl instalován strom vánoční, tam byly připraveny dárky hlavně pro děti, ale oni navzájem si dávali dospělí takové skromné dárky, především knihy. Další stromeček v Lánech byl instalován v mence pro zaměstnance, i na ty Masaryk myslel, protože věděl, že když oni se o ní musí starat ten den, tak jim tam taky připravil štědrovečerní večeři, mohli si tam ti zaměstnanci, kteří ten den měli službu, vzít i své rodiny a oslavit vlastně ty Vánoce tady na zámku. A další vánoční stromeček svícovali na balkóně. No, vlastně v tom hudebním salonu se odehrála ta štědrovečerní večeře, tam vlastně si předali ty dárky a pak si dali kávu v hale zámku v Lánech, tam byl nainstalován betlém na krbu. No a pak už tak v poklidu šli spát, ale Alice Masaryková víme, že ještě chodila na půlnoční. Ona sama, bez doprovodu. Manžela, bez pana prezidenta. Protože pan prezident Masaryk byl vychováván v katolické víře. Ano, ale pak přišel vlastně k evangelické víře, ale on na půlnoční chodila Alice. Takže víme ještě takovéhle věci. Jak to vypadalo třeba na nádvořích Pražského hradu? Bylo to podobné jako dnes, že se třeba slavnostně rozsvěcí vánoční strom, že tam jsou vánoční trhy? Tak nevíme přesně o tom rozsvěcování stromu. To asi nebyla taková tradice jako dnes. V tom období první republiky byly tradiční stromy republiky, což byly zase takové spíš charitativní záležitosti, kde se shromažďovaly peníze třeba pro chudé děti nebo sirotky. Ale co se týče trhů, tak ty opravdu byly součástí toho adventu a byly, protože tam si mohli lidé nakupovat takové různé exotické zboží na Vánoce, jako třeba různé oříšky, exotické ovoce, co nebylo třeba normálně k dostání, takže určitě byli a využívali se. O panu prezidentovi Masarykovi je známo, že byl skromným strávníkem. Tuším, že jeho nejoblíbenější jídlo byly švestkové knedlíky. Švestkové knedlíky s mákem. A vy jste zmiňovala tu čtvrtoveční večeři, která byla vlastně klasická, tak jak ji známe dnes. Měla třeba ještě něco rád na ten Štědrý den, co jedl?
Tak přímo na Štědrý den nevíme, ale víme ještě další jeho záliba, a to byla káva. Takže určitě tam nechyběla právě káva po té štědrovečerní večeři, takže černá cizená káva. Tomáš Garrigue Masaryk se zasloužil také o to, že vlastně jako tradici zavedl vánoční projevy. Jak na to přišel? Tak asi, já si myslím, že to bylo hlavně kvůli tomu, že on shledával to období Vánoc takovým poklidným obdobím, kdy se lidé zastavují a jsou mnohem na sebe vřelejší a hodnější a chtěl to využít tímhletím směrem. Protože vlastně o těch Vánocích byl taky i větší klid, co se týče jeho pracovní náplně. Protože pak přišel nový rok a to už opravdu zase bylo velice hektické pro něj, protože přijímal spoustu novoročních přání od různých osobností a jak vzpomínají také jeho spolupracovníci, tak prostě ten nový rok už byl hodně zase pracovně náročný a už to nebyla ta pohoda a ty svátky. Takže si myslím, že využil právě to pohodové období Vánoc, aby předával vlastně ty své myšlenky obyvatelstvu. Prožil jsem zejména světovou válku a uvědomil jsem si, co válka a bojovný militarismus vedoucí k válce znamená. I vzpomínám zase a stále těch slov Evangelia a opakuji je vroucně a s plným přesvědčením v naději, že se všichni moji spoluobčané a občané všech států konečně rozhodou pro Ježíšovo přikázání čistého lidství. Nerozčilujme se otázkami hospodářskými a politickými. Po Vánoci, který přišel Silvestr a Nový rok, jsou nějaké zprávy dochované o tom, jak on trávil? Poslední den v roce. On to jako neslavil, jako dnes Silvestr vůbec. On vlastně alkohol nepil, vlastně stal se takovým zapřísáhlým abstinentem někdy asi po 50 letech svého věku a nebyl ani na takové velké oslavy. Dokonce, co se týče pak třeba i těch novoročních večírků, ty nebývaly o Silvestra, byly třeba později, byly pak po novém roce, ale říkal jsem čaje, že jsem taky nepodával alkohol. Takže nějaké asi takové velké oslavy, tak to ti to nebyl přítelem takovýchto oslav. Říkáte, že po 50 se stal abstinentem. Co se změnilo? Proč zrovna po 50? No, já osobně si myslím, že to bylo kvůli tomu, když se navrátil ze své návštěvy v Rusku a když viděl, co tam dělá alkohol s místním obyvatelstvem a vůbec jak to působí, tak se rozhodl, že nebude už pít. Protože on vlastně byl původně z Moravy. On nikdy asi se to nabízí, neholdoval alkoholu úplně příliš, ale myslím si, že jako v mládí určitě víno ochutnal, určitě si dal i pivo a podobně. Ale pravdu tím zapřísáhlým abstinentem se zřejmě asi stal po návratu ze svých návštěv v Rusku, si myslím, že to hodně ovlivnilo. Že se Tomáš Garrigue Masaryk označuje jako prezident osvoboditel, to je asi jasné, tam není potřeba k tomu, co říkat, ale nebo to vysvětlovat, ale proč tatíček Masaryk? Kde se tak to vzalo, to tatíček? To oslovení mu dali českoslovenští legionáři už v době první světové války. A pak už se to nějak ustálilo, ale on osobně to oslovení neměl až tak moc rád. Jak na to přišli, na toho tatíčka? Jako já si myslím, že to bylo tím, že oni vlastně, ti legionáři, to byli velice mladí kluci, takže ho brali jako takovou autoritu, takže to oslovení prostě otcovský, takže tatíček. Dnes byste těžko hledala člověka, který by kritizoval Tomáše Garrigue Masaryka, nicméně ve své době byl možná podle hesla není člověk ten, který by se zavděčil lidem všem, byl také milovaný, ale i nenáviděný. Jak snášel kritiku? On sám kritiku přijímal velice dobře. On byl takový, že právě nad vším přemýšlel, rád diskutoval, vždycky říkal, že je důležitá ta diskuze, takže pokud se někomu něco nelíbí, tak rád bude i diskutovat o různých tématech. Takže opravdu v tomhletom si myslím, že neměl vůbec žádný problém, ale asi mu i vadilo, že se potácí na té hranici toho kultu, vadilo mu, že za jeho života
se styčují pomníky. To vždycky konzultoval se svým tajemníkem Antonínem Šenkem. Spoustu věcí se mu nelíbilo, ale už se k tomu nemohl jako prezident vyjadřovat ke spoustě věcí. A on to pak i dělal tak, že aby mohl svobodně projevit třeba svůj názor, tak psal pod pseudonymy různé články do novin. Protože už si to nemohl dovolit jako prezident, tak to dělal aspoň pod různými pseudonymy, aby se mohl vyjádřit tak, jak by chtěl. Nicméně ti, co to otiskli, tak museli vědět, že to píše Tomáš Garrigue Masaryk, nebo i to bylo... To ale právě nešlo to, nemohl prostě už ten názor vyjádřit jako prezident, už se to nehodilo, takže aspoň se mu to podařilo takhle. Bylo myslitelné v té době to, co je třeba dnes, někteří, kteří třeba nesouhlasí s postoji a názory současného prezidenta, tak jsou schopni přát mu i smrt. Bylo něco takhle vyhroceného? Tak s tím jsem se zatím nikdy nesetkala. Říká se, že také snad i byl pokus spáchat nějaký atentát a podobně, ale až takhle vyhrocené to nebylo. Jak se ta kritika projevovala, nebo jakým způsobem se k prezidentovi Masarykovi dostávala? Si myslím, že to byla kritika spíš možná od politické části, třeba jeho, nechci říct přímo odpůrců, ale byla tam taková protihradní spojka, ale přímo od obyvatelstva se asi k němu moc informací nedostávalo. A on byl spíš opravdu, pak u toho obyvatelstva byl spíš oblíbený. Uvádí se, že byl pod určitým vlivem své ženy Charlotte. Ano. O čem se s ním třeba radil nejčastěji? Charlotte, v čem na ní dal? Charlotte ta velice ovlivnila, hlavně třeba v postoji vůči ženám, že má být žena rovnoprávná s mužem, a ovlivnila ho i takými názory, které si přivezla z Ameriky, co se týče demokracie, samostatnosti, měla velice moderní názory i na různé politická témata, takže ona byla takovým velice významným bodem pro Masaryka a je zajímavé třeba, že v těch rukopisných bojích, ale třeba v Hlizneriádě, tak byla pro něj velikou oporou, protože třeba Masaryk, když právě bylo období, kdy se proti němu spínal celý národ a všechno bylo negativní, tak uvažoval o tom, že emigruje. A právě Charlotte mu řekla, ne, my tady zůstaneme, ty se obhájíš, všechno dobře dopadne. Takže ona byla takovým velikým podporovatelem jeho. A Masaryk ji bral jako rovnocenního partnera, ano. Už v té době. Ano, tak to je i důkaz, že přijal vlastně to její jméno ke svému. Teď se objevily hypotézy, nebo teď, už je to nějakou dobu, že Tomáš Garrigue Masaryk by mohl být potomkem císaře France Josefa. Co vy si o tom myslíte? No tak vlastně tyto mýty jsou známé už velice dlouho, už se objevují i právě v době Hlizneriády. Tam vlastně se spekulovalo o tom, že jeho otcem je Žid. A pak v době druhé světové války se to opět objevuje. Takže to jsou takové mýty, které vlastně jsou a asi i budou. A bohužel pravdu se nikdy asi nedovíme, pokud by opravdu nebyla opřena o nějaký vědecký základ. Ale možná, že je to tak lepší, protože je otázka, jestli jak česká společnost je na toto připravená, pak už by řešila jenom to, kdo byl Masarykův otec, ale neřešila by, kdo je T.G. Masaryk. Napadá mě, jestli je vůbec potřeba to vědět. Přesně tak. Jestli to určitě to vědět. Potřeba není. Možná by se mohly třeba i média víc zajímat třeba o jeho odkaz a o jeho myšlenky, než třeba o tyto senzace. Jaký vlastně byl Tomáš Garrigue Masaryk? Jakou měl povahu? Extrovert, introvert? Tak on byl spíš introvertní, ale dokázal si vždy obhájit svůj názor. Byl velice pevný ve svých názorech, to si myslím, že je velice jako pozitivní jeho vlastnost. Takové to, že opravdu dodržování té pravdy. Pak byl velice morální, to bylo pro něj také důležité. A co vlastně taky charakterizuje Masaryka, tak to je taková humanita. Velice kladl důraz na vztahy i k bližním.
A pak on byl velice věřícím člověkem, ačkoliv neměl rád katolickou církev, s tou se rozešel, tak byl velice vnitru, velice věřícím člověkem. Takže to je také charakteristické pro něj. Dokážete si představit Tomáše Garrigua Masaryka v dnešní době? Dokážu představit, když by to možná měl i o něco těžší, ale možná, že někoho takového bychom potřebovali. Myslíte, že by to byl, že by byl příliš slušný na tuhle dobu? Ona, ani ta doba té první republiky nebyla úplně tak krásná, jak si představujeme, a někdy i on, a nejen v té první republice, ale třeba i v období té první války, když byl zahraničí, musel jednat tvrdě, takže on by už nás se uměl adaptovat, takže by si zachoval tu morálku, ale že ačkoliv byl právě introvert, tak dokázal jednat i tvrdě, ale v rámci té morálky, takže možná by jsme se divili. Byl to introvert, jak snášel třeba pozornost? No, osobu. To neměl moc rád právě. Vždycky takové ty moc pompézní věci měl radši opravdu skromnější. Na to jsou krásné názory, právě jak to probíral se svým tajemníkem Antonínem Šenkem nebo se svojí sekretářkou Gasparíkou Hrákovou, takže on opravdu neměl rád příliš velké oslavy a pompéznost, ale stejně se jim prostě nevyhnul jako prezident. Jako prezident se jim nevyhnul. Rodiny zaměstnanců tedy trávily, pokud byly v práci, Štědrý den na zámku v Lánech. I Tomáš Garrigua Masaryk jim třeba dával nějaké dárky, nebo dávali si mezi sebou nějaké dárky? Ano. Zaměstnanci dostávali od Masaryka různé sladkosti, muži cigarety a hlavně dostávali děti, ty dostávali i peníze. Každý rok dostávali 100 korun na vkladní knížku, kterou jim zřídil, takže myslel i takhle na děti zaměstnanců. A co se týče rodiny a spolupracovníků jeho, tak víme, že každému dával lahev kolínské, že byla v takovém luxusním balení. A tu dostával třeba i Jan Masaryk, nebo i třeba typistka Jermila Kalušová a podobně. Bylo to nějaké unikátní balení, na které byla vizitka Masaryka s přáním krásných Vánoc, a myslím si, že to by byl i taky unikátní sbírkový předmět, kdyby se dochoval v muzeu. A co ještě také zajímavé, tak Masaryk dostával hodně dárků od vlastně lidí z celé republiky. A byly to takové zajímavé dárky od knížek, různých uměleckých děl, ale přišel mu třeba i buchní chleba, nebo dostal třeba i zaříznutou krůtu a podobně, nebo i bačkory. Takže opravdu dostával obrovské množství věcí, takových i drobných, různých výrobků, a ty trvanlivé věci, tak ty se schovávaly do takové zvaného muzea darů, které se bohužel nedochovalo přes období totalit. Ale třeba ten bochní chleba, nebo pokud dostal nějaké maso a podobně, tak se to spotřebovalo v zámecké kuchyni. Vyrážel prezident Masaryk třeba právě i o Vánocích do Lánské Obory? Určitě on spíš vyrážel na takové ty své projížďky na koni, i když v zimě, možná spíš v kočáře. Mm-hmm. Takže to patřilo taky určitě k tomu vánočnímu vlastně trávení času tady v Lánech. Je podle něj pojmenovaná ta prezidentská vyhlídka? Je to ano, po něm? Tam je i víc míst přímo v Lánské Oboře. Tam je Masarykův kámen, Masarykova cesta, Masarykova vyhlídka. On měl Oboru velice rád, navštěvoval ji často. A právě jak na tom svém koni Hektorovi, tak později, pak když už byl starší a nemohl jezdit, tak hodně často tam vyjížděl s kočárem na projížďky. Paní ředitelko, děkuji za velmi zajímavý rozhovor. No a je před Vánocema, tak krásné a spokojené Vánoce vám přeju. Vám taky a ještě jednou moc děkujeme za natáčení v našem muzeu. No a také vám, vážení diváci YouTube kanálu Pražského hradu, přeju šťastné a veselé Vánoce a na viděnou příští rok.